Ve večerních hodinách 17. ledna 2016 ožily na Starém městě postavy z chebských pověstí. Tuto kulturní akci, nesoucí název Chebské obrazy, navštívilo několik desítek lidí. Vyprávěnou historii města Chebu doplňovala hraná vystoupení v podání herců ze Západočeského divadla. Kulturní centrum Svoboda si pro hosty připravilo bohatý program, který byl nejen poučný, ale dokázal přítomné i pobavit. Průvod začal na náměstí Jiřího z Poděbrad, odkud se šlo ke kostelu svatého Mikuláše. Poté kroky diváků směřovaly do uličky jménem Zavražděných, ze kterého se šlo k Chebskému hradu. K vidění byly pověsti s názvem jako Šaškova smrt, Bílá ruka nebo Ulička Zavražděných. Akce trvala necelé 2 hodiny a na závěr byla odměněna upřímným potleskem ze strany diváků.